Ahoj, vítám vás na našem XOM kanále u nového videa. Dneska tu máme zvláštní návštěvu, dvojitou návštěvu, protože Roberta každý zná. Ahoj. Ale dneska je tady Martin z vydavatelství Old Dog. Čau. A David z problému prvního hráče. No a Martin sebou donesl jejich hru, novou, relativně novou, Zoovadis, kterou si tady dneska zahrajeme. Martinem, řekl bys na úvod nějaký prostě průběh té hry, jak se hraje, co to můžou diváci čekat, pokud to ještě neznají třeba? Určitě. Prvé řadě díky za pozvání, moc rád, že s váma zahraju. Ta hra vlastně jako taková je čistě vyjednávací a trošku poziční, ale je velmi zaměřená na komunikaci mezi hráči. A my se vlastně zhostíme jednoho rodu nějakých zvířat, máme tady krokodýly, hyeny, ibisy a pásovce. A pokusíme se v rámci zoo, kde není jediného človíčka, krom tady strážce zoo, zhostit role maskota. My jsme se rozhodli, že si uděláme nějakou soutěž a ten, kdo se dostane do tady toho finálního cílového pavilonu a zároveň po cestě pozbírá co nejvíc vavřínů, čili vítězných bodů, tak se stane vítězem a maskotem zoo. V té celé hře máte vždycky na výběr ze 4 akcí. Buď to nasadíte tady svoje jedno ze svých zvířátek do toho spodního pavilonu, nepotřebujete na to žádný povolenky, prostě vezmete zvíře, položíte ho do nějakého z těch základních 4 pavilonů. Druhá možnost, a tam vlastně odsud je to celé vyjednávání, je to, že v momentě, když se budu chtít pohnout z nějakého pavilonu, kde je více zvířat a který má větší kapacitu než jedna, všechny teda mimochodem jsou liché, proto potřebujete vždycky nadpoloviční většinu, aby se pohli z toho daného pavilonu. To znamená, pokud já tady jakožto jediný chudák pásovec se budu chtít posunout z tohoto pavilonu, který má kapacitu 5, tak budu potřebovat alespoň 3 hlasy. Jeden už mám, jakožto sám sobě můžu ten hlas, a pak budu chtít hlas buď to od tady přebíhajícího páva, který se prostě promenáduje po zoo, nebo od Robertovýho ibise, anebo od Davidovýho krokodýla. Vzhledem tomu, že vím, že jsou vydředuši, tak nevím, jestli je uplatím, ale v podstatě bych začal vyjednávat o tom, že chci se posunout odsud a chci jít prostě do nějakého dalšího pavilonu. Vždycky se musím posunout po těch šipkách do dalšího následujícího pavilonu. Dejme tomu, že bychom se dohodli tak, že každému z nich dám jeden vítězný bod, protože prostě chci, nebo respektive to je to, co po mně chtějí. Já chci víc. A já jsem to tušil, ale dejme tomu, že se posunu třeba sem. Oni jako vzhledem tomu, že mi dali každý po svým hlase jeden svůj hlas, tak získají i jeden vítězný bod z banku. Toto je princip, který vlastně ta hra dává těm hráčům najevo, že chce, aby se domlouvali a chce vlastně, aby ten, kdo uzavře těch nejvíc dohod, tak ten pravděpodobně vyhrává. To znamená, v tuhle chvíli já bych byl minus 2 peníze, kluci by byli plus 2 každý z nich a já bych si sebral tady tenhle ten žeton, který se tady prostě válí 3 vavříny po cestě. To znamená, já bych byl plus 3, kluci by byli plus 2, všichni by byli spokojení. David asi pravděpodobně ne, ale dejme tomu pro tyto dostační případy. Tak. Takže tohoto takhle probíhá to vyjednávání, můžete vyjednávat o tom, že prostě dáte nějaké vavříny, můžete vyjednávat o nějakých budoucích závazcích, které lze i nemusíte dodržovat a tak dále. A vlastně toto je celý gro té hry. Doporučuji silně ty dohody uzavírat a neblokovat se navzájem, protože to pak nepovede vůbec nikam. Třetí možnost je, že můžete vlastně posunout páva do dalšího výběhu. Proč byste to dělali? Za prvé vás ta hra odmění jedním vítězným bodem a za druhé tím prostě můžete zaplácnout někomu místo, po případě místo v cílovém pavilonu. Což potom začíná být už potom velmi zajímavý obchodní artikl. A poslední možnost, kterou je, tak tady vlastně jediný náš človíček je tady strážce zoo, který ho můžete přesunout z libovolného místa kamkoliv, bez toho, aniž byste se kohokoliv ptali. Ten má jeden pozitivní, jeden negativní vliv a to, že vlastně přes cestu, kterou on stráží, vás pustí bez problémů, bez toho, že byste potřebovali nadpoloviční většinu. A zároveň vám zakryje ten žeton, který byste si normálně vzali. To znamená, nevezmete si ho, pokud tady ve hře není zvíře, který vám to dovolí. Tak, to jsou vlastně jediné 4 věci, které v té hře můžete dělat. A to je základní gro té hry. Potom každý z nás má jednu velmi asymetrickou schopnost zvířecí. A třeba konkrétně tady David má krokodýly, který říká, že v momentě, kdy vstupujete do pavilonu, který má jedno místo, nebo respektive má kapacitu 1, tak vám může nabídnout tu schopnost použít a může vás posunout rovnou o další jedno pole. Hyeny říkají, že můžou kdykoliv dovolit hráči posunout toho strážce zoo před nebo po jeho pohybu.
Takže vlastně mají jakoby jeden bonusový tak navíc v tomhle smyslu. Ibisové ti zase říkají, že vám vykřičí místo v pavilonu, kde už je plný a můžete se tam prostě naspat s dalším zvířetem. A pásovci ti tady mají takhle jako prokopané tunely všude v té zoo a ty vám pomůžou se těma tunelama, prostě vám je pronajmou. Já bych chtěl vidět krokodýla, jak se spě do tunelu po pásovci. Já bych třeba chtěl vidět to nosorožce spíš. Takže vlastně ten vám pronajme ten tunel, který vám zaprvé zkrátí cestu k tomu finálnímu výběhu o jedna vždycky a zároveň nepotřebujete mít vlastně podporu, když se posouváte z toho pavilonu původního, což je jako obrovský benefit. Každý z nás za to získá nějaké vítězné body, pokud tu schopnost použije, kromě mě, protože prostě ty tunely už jsou prostě extrémně silná schopnost. Důležité je, že nesmíte dávat tu schopnost nebo používat tu schopnost sami na sebe. Vždycky na koukoliv jiného, ideálně tady křičet do světa, že mám, tady nabízím a tak dále. Snažit se fakt nabízet ten vhodný moment. Nůžky, nože, brousy. přesně, kože, košky. Takže to je asi všechno. Já si myslím, že mám vysvětleno. Jo, hra končí v momentě, kdy je zaplněn ten finální exhibit a pokud se tam nedostanete, nemůžete vyhrát. Počítáte body pouze v momentě, kdy se tam máte alespoň jedno zvíře. Ale čeho se vybírá první hráč? Vybírá se podle toho, kdo byl naposledy v zoo. No, já byl 2 týdny zpátky ve dvoře králové, takže si myslím, že je to tvoje. Ještě bych jenom dodal, že krom tady těch 4 frakcí jsou tam ještě další frakce v té krabici. Tam říkal jste teda nosorožci a ještě tam jsou... Jo, jsou tygři, nosorožci a kosmani. Jo, tam takže prostě nějaká znovuhratelnost je tady jako velká, možnost jako kombinací a i když si vlastně skládal, nebo chystal tu mapu, takže si to taky dával prostě všechny žetony, všechny možnosti tam teďka nejsou, takže i to je dobrý třeba v dalších partiích, že to bude prostě vždycky jako jiný. Je to tak. Hlavně je to velmi závislý na kolektivu a jako silně bych to nedoporučoval někomu, kdo se jako toho stolu nechce bavit. Já budu hrát. OK. Dobře. Možná ještě by mohl Martin říct počet hráčů, protože ten je neobvyklý tady u té hry. Je to pro 3 až 7 hráčů, vlastně pro 3, 4 a 5 hráčů je tato strana mapy, potom pro 6 a 7 je druhá, která má zvětšený počty nebo kapacity těch pavilonů, je tam i více potom možností se dostat do toho cílového pavilonu. Doporučoval bych to hrát ve 4, 5 a 6 hráčích. V 7 je to už jako dlouho, než se dostanete na tah, ale funguje to taky dobře. Ve 3 je tam málo takového toho tlaku. A pořád se to tam drží toho pravidla, že je teda lichý počet v těch pavilonech i na té v 7. Jo, tak to by asi bylo všechno. Ještě jediné, co mě napadá, věk je určený pro tuhle hru. Jo, já nevím, jaký je oficiální, 10+, ale já jsem zažil, že to hráli prostě i 7letáci a úplně v pohodě. Pojďme na to, já začnu můj první tah a vezmu tady mého Ibise a strčím ho sem na jedničku. Jasně, já si dám tady plásovce sem. Já si dám krokouše sem. Já si dám svůj hyenu tady na jedničku. Tak, já přidám Ibise sem. No vítaj. Tak, já si dám sem tady. Já si přidám ještě jednoho krokouše. Já to tady ještě radši doplním, kdybych byl součástí skupinky. Jeno. Já se zeptám, já se chci tady s mým Ibisem posunout a rád bych chtěl nejspíš tvůj hlas na to. Myslíš si, že za 2 tady vítězné body mi dovolíš se posunout? Dovolím. Tak, prosím. Tak, teďka pro ilustraci. Vlastně Robert mi nabídl teďka 2 vítězný body za to, že se může posunout, kam se posune, je víceméně na něm. Já jsem mu vlastně nabídl pomoc, nebo dal jsem mu hlas, tak získám 1 z banku. A teďka Robert bude plus body, který pozbírá po cestě. Takže vlastně teďka jsme vytvořili do té otevřené ekonomiky nový peníze. A rovnou doplníme. Já se posunem. Ale důvod, proč jsem ho třeba teďka podpořil, aniž bych jako jednal třeba dál, je to, že já bych se sem tady chtěl naspat. To nás nepřekvapuje. Tak. Možná ty hyeny skončily na špatný špatného hráče. Ale bylo to losovaný náhodně, jo? Ne podle toho, kdo za to hraje, jo? To bych rád jako doplnil. No nevím, jako, když si sundáš čepku, tak jako nějaká podoba tam bude. Spíš nosorožec, anebo kosman. Je to můj hlas.
A ty máš, jak máš dlouhou hubu takovou. Prořízlo, dobře. No tak pojď, Martine, co ty teď? Co kam? Tady? Matěj, já bych ti první chtěl nabídnout svoji schopnost a tvoji figurku bych hned posunul o jedno políčko, takže si tím ukrátíš cestu. A jeden tah. To je, že až po mým pohybu, ne, bych se posunul. To jsem měl nabídnout předtím už. Takže, ale možná bych se ve svém tahu chtěl posunout. Ale já asi bych to vzal. Jo, vzal bys to. Ale za dvě mince, za ty dvě jedničkový, půjdeš hned dál. Za moje dvě jedničkový? Za ty dvě jedničkový. Ale hele, ty se posuneš, tady pak máš trojkovej. Jasně, pojďme do toho. Počkej, ale teďka je tvůj tah, takže nemůžeš... Jo, nemůžeš až mým tahu, že já se budu hýbat. Až mým tahu, tahu, ale nějak jsme se domluvili. A trošku si to předmluvil. No, půjdu tady. Já bych, anebo to uděláme jinak. No, pověz mi. Ty mě tady podpoříš a já ti pak dám tu svoji schopnost. No to zní mnohem jako... Já ti taky můžu tam jako představit. Takže, uděláme to takhle. Ok, může být. Ok, tak já pohybuju svým krokoušem, vezmu si pětkový žeton. A děkuji. Tobě dám potom svoji schopnost, tak budeš teď na řadě. Tak, dáme mi teda svoji schopnost, prosím. Nejsem žiďák. Takže se můžeš pohnout. Dodržel jste teda nabídku, takže já se pohnu tady s tímhle a za tu schopnost se pohnu teda ještě o jedno. Přesně tak. Tady, že procházím tady tímhle, tam se něco děje, nebo... Ne, ne, to je jenom, že ve třech hráči. Takže Davidka použil svoji schopnost, která mu dává vlastně vítězný hodin. A všichni jsou spokojení. Dobře. Perfektní, tím pádem... No počkej, ještě uzavřeli jsme dohodu, takže Matěj by měl taky dostat. Já už jsem dostal. Já už jsem dostal. Ty vlastně mince speciálně se dostávají v momentě, kdy dáváte někomu hlas. Pokud někomu dáváte podporu v rámci té svojí schopnosti, tak získáš vlastně ten vavřín, který tady je zobrazený, a on nedostává nic. Jasný. Počkej, ale ty jsi vlastně, ty jsi jemu dával podporu a ty jsi zásal za to. Jo, ano, ty jsi mi dával teďka, ty jsi mi právě teďka dával, takže slušně to je v pořádku. Tak jo, jedeš. Já to dělám velmi jednoduše. Dobře, my jsme tam zaspal místo teda, dobře, ale jak já se tady ještě. Tak víš co, vždycky ti můžu nabídnout se přicpat. To je, ale to je pravda. To je pravda. Ok, hele, a půjdu lesem. Makes sense. Tady úplně někam se nocnu, tak já se posunu a to se mi to ale docela líbí. Tak já ho šupnu sem. Ty jo. Vezmu si tady peňážky. Hele, a já půjdu tam do tebou přes tisku. Sprinter do zoo. Určitě. Takže bereš čtyřku. Jo, beru čtyřku, tady, zatovolala se nám ta jednička. Počkej, tady se ní běž. Tam. Já se pohnu sem. Tak, a teď se můžu pohnout dál, protože tady jsou čtyři pole a já mám jenom jeden hlas. Ale máš pěkný jezírko tam zase. Mám tam pěkný jezírko, ano. Ale jako se pohnu tady, sice nepřicházím žádný mince, ale tam nikdo nechcete jako chodit na té straně, nevím co tam je. Ale asi je to jediný běh a můžeš hrát. To je želvý výběh tady. Jo. A jo, tady plamen. Já to je moc daleko. Já se asi přiběhnu. Svačinka na cestě. Já se skočím sem. Dobře. A já bych se chtěl posunout sem a dám ti ty dva zpátky. Za dva? Tak jo. Tak jo, tak to bych nešel, když bereš čtyřkovej. Hele, já zůstanu ještě jeden další teďka. No, tak to máš čtyřkový, co řešíš? Okej. Ale když se to jako... Nechceš ty... Když to není tvůj obchod, tak do toho nekafrej. Tak já pohnu pávem tady. Je tady ta, co obnovuje vlastně teď. Udělám Matějovi radost. Okej. A vezmu si takhle jeden vítězňák. Takže, hele, já se pohnu tady tímhle, protože teďka tady chci mít... Kdyby ses náhodou ty chtěl pohnout přede mnou, tak abych ti to tam zablokoval a neměl jsi tam... Nebyla tam nevíza, protože teďka tam budu, že jo, vždycky na tom a můžeš jet. To je dá. Já se rozhodím asi sem. No vítej. Já bych chtěl využít tvoji schopnost. Co tím děláš? No hele, za ten čtyřkový žeton ti dám. No to vůbec nepřipadá. Kam to chodíš, jako si to si zležel teda. Dobře, tak za tři. Za dva ti to dám. Ty jsi hodně z druhého kraje teda. Ale jsem zdaleka. Jako jel zdaleka k nám do Brna. Jako, tak jo, ale... tak za tři se domluvíme. Ne. Můžu ti spíš nabídnout, že se tady budeš moc krásně přisunout větší pavilonu. Za zadarmo? Nebo co? Já zadarmo? To zadarmo. Pak jo. Tak já jdu se vám a tady. Tak a já tím pádem, protože jsem použil, tak si získám. Máš za dva, jo, to tvoje. Okej. Okay. Tak já bych se tady pohnul a zkusím se domluvit s Matějem. No. Dám ti dva jedničkový. A chceš se pohnout kam? Tady? Sem.
Je tam pětka, ale. To je drahý. Jsi říkal, že jako se nemá kafra, že to za, hele, jako ne, když vidím tvoje, jako co ty požaduješ po ostatním, tak za dvě asi ne, hele. Tak co ty, Martine? Za dvě, když mi pak dáš tu schopnost za jedna. Dám ti tu schopnost za dva, takže ne. Vlastně zůstaneš na svět. Ne. OK, tak si nasadím figurku. Byl jsem smířený s plánem B. OK, takže já jdu tady za pávem a beru trojkovi. No, pro mě to už tady začíná být takhle jakože víc... Jste tam trošku stísnění, je to takový gangbang. No, je to tam takový... tak to je Robertův cíl, to tam udělat party v tom jednom pavilonu. Chceš tunelem? To je jako když zkoušíš nadspat, kolik lidí se vejde do Volkswagenu branku. Za co? Za tři ti to dám. Za tři? Jako trojkovo nebo za třeničkový? To je jedno. Ty pojď stejně. Pro účely toho páva to není jedno. Tak prosím teda rý a já se posunu tady. Prosím. Teda děkuji. Tak a já bych se tím pádem možná posunul, ale tady sem. Mm-hmm. Tady si dobiju zpátky svoje rýtí. Hezký. A dáváš nové žetony. A dám nové žetony. Dobře. No tak znova ti nabízím, Matěj, dva žetony za to, že mě pustíš. A nebo varianta B, dáš mi podporu a já ti dám podporu příště. Tady v tom pavilonu. A to už nebude stačit příště. Třeba tam stihnu něco nasadit. To nebo... asi ne, za tři žetony. Za dva. Za dva. Takový obchody. Pohledy ho na kost nemá. Ale za tři se pohneš, Davide. Za tři se pohneš. Za dva. Za dva nebo půjdu nasad, nebo se budu hýbat tady. Tak se pohni tam. A je to vyřešené. Dobře, tak co ty, Martine? Dám ti tu svoji schopnost. No, dáš mi pak za jedno, jo? Za jedno. Tak jo. No vidíš, takže kolo trvalo, než jsi slovil schopnost, takže příštím kole. A ty dva k tomu, ne? Počkej, jaký dva? No tak za dva ti dám ten hlas a za jedno. Jsem ti říkal schopnost. Však tak jsme se bavili minule. Dva tady a pak jedna tady. Jo, tak dobře. Minule to tak bylo, akorát hlas byl. Jestli nechceš, tak já to jako vezmu zpátky. Schopnost byla za dva, no. Minule. Přesně tak. Dobře, no. Já jsem navazoval na to je to sice minulý. Je to sice lakomý. Lakomý. Buď rád, že se spohnu. OK, takže jedu, jo? OK, tak já se tady pohnu, beru pětku. Můžeš se tady pohnout? Vlastně. Musíš tam mít většinu. Hele, ale já se tam můžu... Nemůžeš. Můžeš tam pohnout pávě. Jaj, no jo, já jsem se přepočítal teďka. Tak hele, já půjdu... Ale tady někdo bude potřebovat hlas. Je to bude drahý. Je to možný, no. Ne, počkej, jo, to já nemůžu vlastně využít na sebe tu schopnost, ty sakra. Tak by bylo dobrý, kdybych si tam přesunul, že jo, kdybych to šlo, jo, přesunul to šlo. Toho hlídače a pak bych mohl normálně profrčet, že jo, i s tou hyenou tam, v tomhle případě. Ale je to takhle a hraješ. Tak mohl jsi tam posunout pálva a pak ho pletit. OK. No a... Teďka jako i vy máte tady taky schopnosti, ale mám taky schopnosti, nechce někdo moji schopnost, nechce se někdo si pohnout někomu schovat. Já budu za chvilku chtít svoji schopnost, ale ještě vydrž. Mm-hmm. Tak, já zaplatím tady tomuhle pávovi, zaplatím dvojku, protože je to lakomější než počkej, vlastně ty ale mi chtěl vlastně nabídnout tu schopnost můj. Tak ještě si počkám. Tak v tom případě za jedna bych využil tady hop, jo? Jej. Hele, já jsem si uvědomil jednu věc. My tady máme žeton toho zahradníka, takže my tady nemusíme sbírat na... Nemusíme. Takže já se pohnu do zoo, tím zaberu první slot a... Nejdřív si vím, vlastně, jel jsem já, ty jsi mi dal schopnost, jo? Ano. A můj už je v zoo. Dobře, no. Tady můžu uplatit toho pála, abych se pohnul. Jo, dvojkovým, alespoň dvojkovým. Jestli máš čtyřkovej, tak on by to bral. Jo. Ale musí být přímo dvojkové. Přímo aspoň dvojkové, nejdou dvě nič. Dobře. Hele, tak tam... Jo. Já ti vyměním tři jedničkový za dvojkový žeton. Teda já nevím, jestli ještě mám. Tři jedničkový za dvojkové, jo. Ale to je... A co kdybys, nechtěl bys mě spíš nechat se odsud jako pohnout? Tady to já tě nechám jako klidně. Já tě taky nechám. No ale kam se já můžu právě sem, že jo, ty své hyeny. Tam bych se chtěl pohnout. A nebo můžeš tohleto hyenu jít za mnou, jestli chceš, tím tunelem. Ne, já bych radši, jestli tady... Já ti za dva jedničku vidět tam pošoupnu. Ti dám podporu, budu pro tebe hlasovat. Vote for you. Dobře. Ale ty chceš něco lepšího, nebo?
Prosím nebo, tě. Ale když ti dám, když bych ti dal ty tři jedničkový a... Můžu ti nabídnout lepší pomoc? Podívej se, já v dalším kole se pohnu tady, tím pádem ti přesunu sem cápka a co za to budu chtít je tři žetony. Tři jedničkový. A budeš se tam moc posunout v pohodě. No dobré, ale já bych se potřeboval posunout i od sebe. Já tě dám za jedna. Za jedna. Jo, s tím, že pak uděláme tu směnu tři za dvojkový žeton. To už... Pojď se mnou, že? Pojď se mnou. To ne, to už nebudu mít. Hele, tady já ti pomůžu. Ne, tady já ti když pomůžu. Si ode mě, když si ode mě pak vezmeš ještě tu. Ne, to dostanu rovnou, že? OK, hele, dejme to. A tady máš pětkovou, já ti jenom říkám, že ten můj díl je lepší. Ale ne, beru tady od Martina jedničku a pak to tam pořešíme nějak v budoucnu. Takže já se pohnu tudy, beru tady trojkovi. Jo, možná jsem to teďka trošku zbrzdil, ale v tuhle chvíli už já se chci dostat totiž do zoo, aspoň. No, ti rozumím. A právě to trošku začalo teďka víc ouskat, tak no, každopádně, já se tě zeptám, prosím tě. No, povídej. Nabídneš mi tady ten tvůj pohyb šéfisem. No, a kam budeš ti šéfisem umístit? Já bych chtěl šéfisem umístit sem. Mm-hmm. To je asi jako klidně, no. Můžu? Můžeš, no. Chtěl bych umístit tady šéfisem sem. A já dostanu teda dva. To je špatný pro pásovce. Chce dát sem. Není to. Já dostanu dvě jedničky? Ty dostaneš dva. Je to jenom čistě kvůli tomu, abych tam zpomalil, jo? Mm-hmm. Protože já tady mám většinu, že můžu použít pohyb. A pohnu se sem. Vezmu si tady dva, že tady mám většinu. Mm-hmm. A tohle se nastane, že to mě vrátí tady ten můj. Je to tak? Mm-hmm. Dobrá práce. Tak jo, můžu já... Můžu vyzvědčet. Teď tady, jo, se si nemůžu vyzvědčet. Jak dám ten dvojkový. Tak, takže já uplatním tady tohle páva, aby mi dal podporu. Beru si tenhle ten a přesunu si ho tam. Za další jedničkoj. Okay. Výborně, tak já vezmu toho tvýho páva a dám ho do zoo. Jaj. Tak jo. OK, takže já se půjdu tady s jednou. Budu pětku. Nový? Jo. Dneška, prosím. To je hodně zajímavý. Já tady pohnu... Zhruba nechceš opět využít mou schopnost a... schovat mi tam ten žeton za dva. Tam ten ho chceš schovat, jo? Za dva. Aby se to jako neměl, jo? Ale chci za to ještě nějakou platbu. Dáš mě dvě za to? No, když ti dám dvě, tak dám mě, hele, abych jako nebyl úplně vydřív, že se dvou, abych byl úplně na tom stejným, že dostanu pak dva body za to, že si to ode mě vezmeš, tak ti dám tři, abys jako... To beru, úplně to beru. Tak tím pádem ho ti tam přesunu. Hele, tady máš tři. Já teda používám svůj schopnost a dostanu dva teda za schopnost. Já už si přijdu jak na tržnici. A já si tím pádem posunu tady. Můžu ho nechat, že jo? To je vždycky. No jasně. Perfektní, tak ho tam nechám. Myslím teda. Počkej, a vy nechce co, jo? To já jsem nestihnu dostat. Podívám se na tom. Nestihnu. Počkej. Čověče, to je otázka, no. Tak... Jestli dokáže to vymyslet jinak? Můžete. Můžu. Můžete. Perfektně. Takže nemusíš to využít. Tak je to jasné, nechávám ti ho tam, jak chtěl. Všichni jsme šťastní. Dobrá. Skoro všichni. Skoro všichni. Já bych chtěl jít tady. Tady bys chtěl jít? Co za to? Budu štědrý, dám ti čtyři za to. Čtyři? Mm-hmm. Aspoň pět. To je do cíle, hele. To je do cíle, to chci víc. No, budeš muset asi. Oj, nebudu muset. Ještě tady jsou nějaké další alternativy. Ale jo, ještě ty, tady máš. Tak tím pádem máš můj hlas. Já si vemě ještě odsud. Jo. No, Mati, tak kolik mi zaplatíš za to, že nepohnu tady tím pávem? Kolik mi zaplatíš za to, že nepohnu tady tím letím? No, když ty s ním pohneš, vlastně to asi tak je to jedno. Mě jde jenom o Davida, jo, ale mě teďka úplně zedře z kůže. Zedřutě z kůže, ano. Protože můžu stoupit na tady to, teďka jako ještě když jste se bavili, tak ještě, jako jo. Se mě spadla, jenom napadla otázka, jestli můžu z jakéhokoliv místa, i když jako tady tyhle už jsou jako plně, jestli to není. Můžu jako... tam prostě. Takže vidím to tak, že za pět si nepohnu. Za pět? A jinak nebudeš bodovaný.
Za pět. Teďka otázka na Martina. Je pět, jelikož je to... Jelikož nemám nahráno, co ty je pět, dává smysl pět obětovat. Tak je otázka, jestli jemu se vyplatí to jako jenom kvůli tobě, aby z toho, že takhle, on buď dostane pět od tebe, anebo dostane jeden od hry, jo, protože pošle tam toho páva. Otázka je, jestli jemu jako to stojí za jeden to udělat, nebo stojí. Jestli to je jenom bluff, jo. Protože on zavře tebe, ale pravděpodobně nevyhraje nad náma, protože prostě má málo, víš? Ty chceš jít do finále. Takže komu chceš pomoct? Já si myslím, že bluffuje, ale jako nechci to si to zjít na svědomí. Jestli máš malboru, komu chceš pomoct, jo? Hele. Za tři. Za čtyři a pustí, nepohnu s ním. Ale jo, čtyři. Já chci být prostě mezi tou smetánkou tam na konci. Takže tady máš čtyři. A to jo, vlastně hraješ ty teďka, promiň. To už jsem se tam viděl. A ty ho tam šupný. to ne. Víš, to by bylo. Abych pro to všechno vypnul a odešel. Zapnul vás tady ve studiu a si to tady. Tak se to dělá. Ok, takže a já tady poslední letím. Ok, já ještě posunu někam pálem a myslím, že to ještě nejde. Můžeš z jeho schopností můžeš poslat ještě do toho. Jo, pojďme, já tě na schopnost pošlu za náma. Mám tam páva na kucí. A on dostane dva body. Já dostane. A ti máme dohráno. Hotovo. Máme dokonce 6 zvířat v vydáního exhibitu. Se nestá asi moc často. Asi ne, no. Tak jo, jdeme s čopnou teďka. Všichni jsme se teda kvalifikovali. Teďka je to jenom o tom, kolik ten David to vydřel, ale myslím si, že Robert má asi nejvíc. Já si taky myslím, že má nejvíc. No to zase nevím. Robert si to vykřičel, jo? Přesně. Já mám 18 bodů. 1, 2, 3, 6, 8. Já mám 19. 13 plus 8, já se dostanu výhru 20. Gratuluji. Gratuluji. I by sebe si to vykřičil. Nevyklikali si to a vykřičil. Tak jak se vám to líbilo, chlapci? Hele, za mě jako super. Jako fakt, jak jsi říkal, musíš to hrát s lidma, kteří mluví, kteří chtějí mluvit a kteří se chtějí bavit. Protože když to budu hrát, jak jsi říkal, s nějakým hráčem, co hraje Euro, který prostě si dělá to svoje, anebo s někým, kdo se fakt jako bojí mluvit, tak ta hra bude poloviční. S tím, že jako, myslím si, že jsme se dost bavili. Tak to bylo super. Z začátku je to fakt takový jakože OK, nějak to jako rozmyslíš, ale pak jak už se dostaneš do té druhé půlky, tak začne ta tvrdá hra. Jo, a přijde mi to hodně dobrý. Líbí se mi ta asymetričnost, že prostě i když je to OK, jsou to jako jenom prostě efekty, které jako můžeš jako použít na těch rasa, ale dost to dělá u toho vyjednávání, což je fakt jako prvek, který se mi tady líbí a myslím si, že jsem ani osobně nehrál hru, která by se tady tímhle s tím způsobem chovala, že bys tak moc jakoby musel mluvit. A pokud bych to teda ještě hrál s někým, byste byli mírnější, protože jsme tady s váma hráli poprvé. A dokážu si představit, že byste i, jak se říkám, bylo nějaké to blafování, nějak bylo nějaké nedodržení něčeho, co se jako řekl, tak by to ještě mohlo být takový víc jako drsnější. Když někoho zařízneš předtím, než tam máš, že vlastní zvíře v tom exhibitu, tak už sám nikdy nedostaneš. Ty si, Matěj, v rozhovoru říkal, že úplně nemáš hrát party hry, ale tahle hra, jako, to může hrát fakt s každým a pak to často bývá party hra, kdy se tam překřikujete, nabízíte. A my jsme si s mojí skupinkou k tomu vymysleli ještě house rule. Jakmile s někým uzavřete dohodu, tak si dáte oba panáka, když je večer. Když okay. No, to může být nějaká nejvyšší. Mě třeba hodně bavilo, to je to kecání. Jako přesto, že tam má schopnost, tak mně přijde, že teďka ve čtyřech byla taková jakože občas se naskytla, ale věřím, že třeba když hraje třeba těch 5-6 lidí, tak to je mnohem silnější, protože když jsem viděl potom, že jako najednou tam může mít víc těch zvířat a jako hodně se mi to líbilo, no. Věřím, že ve více to může větší zábava a to překřikování, věřím, že bude ještě větší a zábavnější. A hlavně ta jednoduchost těch pravidel, že jo, všichni jsme prostě věděli, pár pravidel, všichni jsme věděli, jak se to hraje, je to rychlý. Hele, art je pěkný, líbí se mi potisklení výplici, ty jsou fakt jako super, je to zajímavý nápad, co takhle udělat, vydat z toho prostě lidi, jo, je tady jeden teda, jeden frajer, ale ty zvířata jsou stylový, za mě jako super, jsem rád, že jsi to sem k nám donesl, že jsme si to mohli zahrát a rozhodně je to něco, co si ještě budu chtít zahrát, protože za mě je to fakt parádní. To já slyším. Mě zajímalo, kdo jsme hráli, protože to přišlo strašně rychlý. Jako. No to je strašně rychlý, to mě hodně bavilo. 30 minut si myslím, že to bude necelý. Maximálně.
hodně dobrý. Ideálně to pak prostě otočit a za hodinu máš vyhraný dvě partie. No a když u toho budeš panáková, tak to budou všichni pod stolem za hodinu. Tak na závěr večera. No. Dobrý, tak jestli ještě něco chcete někdo přidat? A já si myslím, že asi padlo všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, odběr, napsat nám do komentářů, co si třeba o Zoovadis myslíte, jestli hrajete, jestli máte v plánu si to pořídit. Já ještě jednou děkuju všem klukům, co dorazili. Robert je teda blízko. Martin taky, ale je tady poprvé. A David teda cestoval. Takže moc díky. Mějte se hezky a zase u nějakého videa. Čau. Čau.